Dobré ráno. Dnešek přinese na mnoho míst znovu nadprůměrné teploty mohou dosahovat až 13 stupňů. Aktuálně se můžeme podívat, že na většině našeho území se objevují mlhy, jsou to ty žluté nebo okrové barvy, je vidět, že je to nejen v Polabí, ale třeba i na jihu západě Čech a také na střední a jižní Moravě. Ta růžová barva znamená, že je jasno třeba v Karlovarském kraji anebo na východě republiky. No a teploty díky teplotní inverzi se pohybují většinou slabě pod nulou, od nuly do minus 4 stupňů. Konkrétně třeba v Ostravě minus 3 stupně, v Praze minus 1, v Karlových Varech potom minus 2 stupně. Nad nulou jsou ale teploty na hřebenech hor právě v důsledku teplotní inverze. Během dne očekáváme, že ještě ráno, dopoledne se budou na mnoha místech objevovat. Mlhy mohou být i mrznoucí, takže pozor, na silnicích to může klouzat. Během dne se ale budou mlhy většinou rozpouštět a odpoledne už bude převažovat jasná nebo skoro jasná obloha. Při slunečném počasí očekáváme maxima od 8 do 13 stupňů. Tam, kde vydrží déle mlhy anebo nízká oblačnost, budou nejvyšší teploty jen kolem 5 stupňů nad nulou. Biopředpověď dnes na stupni číslo 2 právě v důsledku teplotní inverze a rozptylové podmínky jsou teď ještě nepříznivé. Během dne budou mírně nepříznivé, no a sluníčko to nám zapadne kolem 3/4 na 6. Zítřek bude velmi podobný. Ráno dopoledne počítejte s mlhami nebo nízkou oblačností. Mlhy mohou i namrzat. Odpoledne už jasno nebo skoro jasno, maxima 10 až 14 stupňů. Při déle trvající mlze kolem 6. O počasí vše, krásný den.